Tak. Pan Odvárka je tady, jasně ho vidím. Je to dobrý. Takže to jsme z nejhoršího venku. A teď se podíváme tady na nějaký kuriozity. Už to tam máme. Tak prosím vás, v Pelhřimově vzlétl balón z WC místo košem. A tak je to pěkný, ta soutěž Pelhřimově. Část Ústí zahalil silný zápach, nikdo se k němu nehlásí. No to mě tak nepřekvapuje. K zápachu se málo kdy, málo kdo, málo kde hlásí. Že by křičel, to jsem já. Spletli jsme se, konec světa nastane. Tento týden napsal vědec a zmizel ze sociálních sítí. To chápu, je to jinak 21.6., kdybyste si to chtěli dát do kalendáře. Int odkázal většinu své půdy dvěma ochočeným slonicím. Jeho žena a děti to nechápou. Já bych to taky nechápal, ale bude určitě šance, že by ta slonice mu jim odkázala aspoň něco, to se dá sehnat, takový potvrzení. A žena podezřelá z krádeže jízdního kola přijela k výslechu na dalším kradeném kole. No proč ne, že jo? A tady muž chybně zaslal finančnímu úřadu 500 000, ten mu je odmítal vrátit. Proč by mu je vracel? Děkujeme vám. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.